jasný, jasný. A srdečně vás vítáme, haťa paťa, už to zase lítáme. Od rána do noci, už tam není pomoci. Jo! Motorka. Ale je tam odsaď svetlo z druhej strany, čerče. Odbočte doprava do ulice Houf. Zapnu GoPro, ať každý vidí, jak jsme trpěli. Tento způsob léta zdá se mi poněkud nešťastný. Budeme teda vyšichni. Je to trapejný věc. No jo, no. Tak to bylo moc jednoduchý. Ty, a nebude to lepší natáhnout to až na ubytko a vyprdnout se na to? Nechci jakoby sejčkovat, ale já jsem v klidu, já se nemusím to, ale jestli nebudete prochcaný nebo nejste, na staráči to neuschne, že jo, ty restauraci. No. Já se tam dám aspoň. Ty vole. Tak to byl zázrak. To byla férovka. To je švihnu, kam máš, kam kurva ty bol, co se stalo? Bylo tady, ne? Ne, to nebylo ono, to je jedno. Nebylo? Ne, to nebylo ono. Ještě toho, abych asi jel, no. Tohle bude nějaký... Alzheimer, nevím. To bylo ještě dál, no. Jednou, ale... Já jsem to řeknul úplně, já to spojím, já dneska už na Grosdrop nejedu. Hele, tak jedem zpátky na ubytko. No, asi jo. To nemá smysl. Tohle budu muset rozmachnout, sušit asi i já, hele. A nechci sušit dát třeba nějaký jídlo, já teda hlad nemám, ale já bych to tak třeba. Ty vole, a já jsem si myslel, že mám ten bránu, ty vole, ale já mám pokrýt srdí. Ale to stáv, všude, já mám páchaný všude na to. Mě to teče za normálně po hlavně. Ale tady byla ta ostra, ne? Tak to asi nebudem stavět, nebo? Mně to je jedno. Jak chcete, já bych si dala kafe a domluvila bych se. Tak tam zajet, no. Já si stane to největší staní. Já se obětuju. Pobrečíme si a pojedeme dál. No, já se obětuju, já zastavím. Nevím, asi někde na pevný, protože tady na tom to bude v prdeli. Na to druhý? Tak to dej kus od toho. Hele. Ty vole, ani okay. Nevidím, kurva. Dáme to tady. Čepičo, taková díra. Je to tady, je to. Šup, pojď. No, taky no. Možná, to je pravda. Dáži. Čepičo, ta díra mě překvapila. Jsem vedle tebe, jo? Jo. No a jedu, ty vole, uzavírka nahlásit. Co se provést, ty vole? To je hospoda zavřená, ty vole. Nejedem rovnou. Ty vole, teď tě to teče do rukavice. Je to jedno. Jedem rovnou. Nebo? Holky, hlavní slovo. Jestli jedem rovnou na ubytko. Nebo jestli si tady dáme něco. Já hlad nemám. Tak objednáme pizzu na ubytko.
si dala, ale jako kvůli tomu to... Já jsem si říkala, kdyby to třeba přestalo, abychom se tady chvíli schovali, ale to asi nehrozí. Jo. Ale tak jdem na ubytko, když tak večer někde zajedem do města jenom. Jo. Asi, ale budeš mi to muset pět. Tohle já nedám, těch na vlakách. A nevím, jestli tam mám jedničku, to nevím. A tohle co tady? Co bude dělat? Nevím, asi... Hlídej ho, když tak mu puchni do dveří, kdyby náhodou. Já on kouká zatím teda. No, tak tady, tohle budu vysychat já, no. Ty vole, ty jsem si kusedla do toho mokré. Tohle provoz, nikam nespěchy. Já jsem si nedala tu vestu. No pojď, kusy, prosím tě. Vždycky drž, zapínám si vestu. Ale to by neříkám, už ho jde. Já se spěkážím. Tak já jedu a ty si mě předjeď. No, ty dobře. Já jsem jen od pasu dolů pokrát. No, já všude. Já vlastně, no, jo, ano. A i bunda ti prostala? Od pasu dolů. Každou, já nechápu, jak je možný, že mě prostala ta membrána. Já to pojď, já to mám postříkaný ráno. Ale postříkaný, to jsem se bavil o vršku, to je vršek postříkaný, tak to je dobrý. Jo? Jo. Ten spodek je úplně na piču. No tady je vody tři prdele. Já si nechci zatáčet tady. Když jste brečeli, že není voda, tak máte vodu. To by krát. Takhle hlučo. Tady jsem to nic neviděla. Máte za tebou? Co? Co? Máte za tebou? Jo. Ano. Mám ty lasery v zrcátkách. Ty mi ho pěkně odstíňuješ. Slovanej, za tebou. To není možný. A jsem se ty motorky... Jsme vyjeli a byla suchá cesta, ty vole. Hmm. To asi už nezažijeme dneska. No možná jo. Jo, abych se šel vykoupat, tady do řeky. Jo, teď to ani to řeku nepotřebuješ, myslím, ne? Jsou tvojí... Jo, teď jsou tvojí membránou. Jsem nezostala ležet pod celým knížkou, no, ale zase teď si toho o to víc budeš vážit, než to si u tebe. Hele, chtěla jsi od rána adventure, tak to tady máš. Já právě nechtěla. Co ti volala? Tak ale tohle jsme ještě nezažili, aby jsme se vraceli. To prostě stárnete, hoši. Ne, máme tady moje papír dneska. Co kestáš, já jsem neřekla nic? Ne, no. Ty nemáš, moje máš papíru na hovno. Musíš to jsem si říkala, že tam nejedu.
Musíš koupit kloudný, no. Jo. Nebo nemá kloudný, víš? Že se mi na ně nevejdou kalhoty. No. A do nich taky ne. No, to je problém, že jak si to mi Hele, já si kvůli jedný dovolený nebudu kupovat boty, který pak nebudu nosit. Na to no, staru. Čas, jdu. Zdár, chlapi. Dobrý, čau, čau. Je, tak já nikam nejedu, ty jo. Vždyť já taky ne. No. To mám umytou motorku. No já asi moc ne. Já potřeba trošku odbouchnit. A očistit ten písek zadu hlavně. Dobře, že jsme to namazali. Je to dobře, jede to dobře i v dešti. Že to jede? Dobře i v dešti. No, to je srovně, no. To na Glock Neru by spískala jinak, ale. No však to jsem říkal, že tam nepojedou, protože no, to je jasný. Tam se zatáčka. Tam by ještě začalo sněžit a nevím, jak bychom se dostali dolů. Jo, tam by byla voda jako toto poslední problém. No. v tekutým skupenství. Už mám rozum a už vím, že Gross Glockner na to rozvědčí hubo, nebo bejt to nemocná, nestojí za to. Já už dvě samolepky mám. No já to přežiju prostě v nejhorším, no. Já ti jednu samolepku dám, když tak. Já to nepotřebuju. Ale potřebuješ. Chtěla jsem se kouknout, no, tak když to nejde, tak to nejde. To neposeru, to horší věc. Já to taky nepotřebuju. A vůbec, na Grossglockneru byl každej. To není zajímavý. Jo, tyhle kec. Každý šulin tam byl. No jo, já se pasuju na double šulina, dvakrát. Teď už chápu ty motorkáři CZ, no. Některým šulinu se jednou nestačí, musí tam jeden dvakrát. No, a kvůli třetím, aby se tam podívali po třetí, no. Je. A ještě pičujou, ty vole. Je, to rozhodně nerozhodně. Ne. Hele, já dojedu na ubytko suché, takže já jsem v klidu. Ale nech toho, nebo začnu brečet taky. To je akce 2, první akce byla na Stelviu. Marceli, no? A po čtvrtí už tě tam nedostaneš. Kam? Na Glockner. Po první, tak tam bylo sluníčko krásně relativně. Po druhý zataženo a teď sračky. No. Po čtvrtý to už vidím, jak tam odkopávám před sebou led, tyjo. Ne, tak to už jedí rapou, ty vole. Vaše globální oteplování, tyhle kde? Červec, ty vole. Po Děčíně. Zdar, ty vole, teď jede, vole. Tohle poser, vole. Kolik to ještě máme? Já nemám navigaci za plovu. No já nevím, mě tady mrzá, ty vole, dopředu, dozadu. Mě to je 95 km. No, mě 99. Jo, tak to je super, no. Tak. Ne, ale mě mrzá dopředu, dozadu. Mě taky, no. A protestuje, že je tady zákaz na nule, že máme jet jenom. A už aspoň začíná být teplo, vole, už ještě tam. Vytelnost je maximální, protože mám odevřený hledí a voda mě to dvučí. Tak no, dělaný. Já mám trošku zadělaný, ale teď se mi dovidit. No jo, ty jsi zase něco extra, vej, to ty vole, tady je sucho. No tak to mě poser, ty vole. Jeden zpátky, tam už neprší. Ty vole. No tak ty vole, podívej se nám to. No, to je suchá silnice. Tak jo, no. Já vám říkám, jedem jinam, ne, vy půjdu na Gross Glockner. No, nechaj domů příště, jo? Adventurku. Víte, že máme tři koupelny. Nerado. Který máš na mysli? To je s Jirkou tý krávy? No, tu vanu tam. Já jsem na sprcháče nepsal. A
Jak to vidí navigace doleva, jo? Jo. Tam jedeme na do restaurace nebo na nějakou ještě túru? To ještě uvidíme. No já taky. Vždyť jo. Ty hele. Já nevím, nejdu do pizzerky, restaurace, no nevím. Tam do tý 5 kilometrů. No tohle to... je 15. Vlak, já mám jenom džidy. Bez vesty. Vole. Počítala s těma 5 kilometrů. Já taky no, to jdu v keckách, vole. Vždyť jo. To budu spát já. Ty mají krásný kytišky. Ty výhledy si zaplatíš, ale teď ti říkám. Jsi se neposrál. Že mě budeš děkovat tohle za ty výhledy. Tady to je furt stejný, šutr, mraky, ringle, zatáčky. No kdyk. Jsme v Maďarsku, ne ty vole? Jo. Po balotónu. Zase doma. Tak ještě něco. Ty to musíš zmáčknout. Turčo. Ty zmáčkneš. No, tak. Ty to zrušíme. Nemusím já. Aha. Do Marce za to může vždycky. Jasný. No, tak to je jasný. Jsme našli viníka konečně. Hmm. Ježiš, já vás zase vypnu. Pokračujte 600 metrů na konec ulice a potom odbočte doprava. Louže na tom. Myslíš se na sedačce, doufám. No, myslím si, že to louže. Já jsem hlavně nemohla přehodit nohu, já v tomhle nepromoku neroztáhnu nohy. Ty čunko. To je furt. Nohy do praku, vítáme vás. A jak má nepromok, tak to nejde. Na konci ulice odbočte doprava. Jupi, dneska tady neprší. Zakřikni to. Dneska to vypadá fakt dobře, no, dělali jsme dobře.
písku podél řek. Namaluješ moji tvář a pak ten písek vodou rozpustíš. Nikde blízko žádná z vinoték. Touha se opít a potkat někoho, koho hned po ránu opustíš. U nádraží čeká noční král. Tam bude jako ruky podání, který barvy noci rozjasní. Kdo tě zkazil a pak litoval, ty zvuky kolem hrůzu nahání. I vosa v Coca-Cole dobře ví, že sladký tóny jednou duši otráví. Pak musíš najít místo takový, kde tu tvou duši vezmou a znovu opraví. A slzy vymění ti za nový. Lampy dělají kruhy, město spí. Tam dopadli pár opilců, poslední prachy utrácí. Tvoje hnědý oči napoví, co dávno není tajemství, co každá vosa v Coca-Cole ví, že sladký tóny jednou duši otráví. Pak musíš najít místo takový, kde tu tvou duši vezmou a znovu opraví. Je z toho celá otrávená.
natočím. Ty vole. Čujem na vás, ale jsem to za rovně. Čumím a pak čumím, kde jsem. No. Myslím, že za tím průjezdem, že to bylo někde. Severní, a žízeň spát mi nedá, když klavír z baru zní. Ten klavír, co mě nutí tu láhev otevřít a s nekonečnou chutí do dna pít. Jak se v baru zpívá, tak já se omlouvám za tvý kruhy pod očima, za ty rána, když se rozednívá díl a padá listí, mě vám dochází. Krví se rány čistí, tak mi sundej obvazy. Dej mi kapku jedu, ať probalí to svět, a pak tě lásko svedu ještě jednou naposled. Až najdu zlatou žílu pod hromadou kamenů, tak vezmu si tě celou v tom nejdražším z hotelů. Koupím si drahej kovouk, co táta nosíval, když hadry máš jak baron, taky lež je pravdivá. Pak zapálím ten klavír, možná přestanu pít a návyků se zbavím, jen ten klavír nesmí zít. Dej mi kapku jedu, ať probalí to svět, a pak tě lásko svedu ještě jednou naposled. Až najdu zlatou žílu pod hromadou kamenů, tak vezmu si tě celou v tom nejdražším z hotelů. Pláni severní a velký štěstí nemám, ten klavír stále zní a whisky stejně voní a chutná, však ty víš, a sedm černých koní už je zase o krok blíž. Tak dej mi kapku jedu,
call from? Korun, já tady pro vás mám balíček, tarifu neomezený super, kde jsou všechny tři služby neomezeně a rychlost dat tak je 10 za sekundu, což YouTube i tu televizi normálně bude rušit kvůli nařízení do Evropské unie. A já vám do speciálního oddělení, kde obvoláváme všechny zákazníky, kteří tuhle službu využívají a nabízíme jim právě ty neomezené tarify. A říká si, že sledujete tu televizi a tu YouTube, tak právě na to telefonní číslo, tak kde máte tu dobíjecí kartu, tak bychom mohli nastavit paušál, kde byste měla všechno neomezeně, rychlost za 10 Mbps, jak jsem mu říkala, už tu televizi i to YouTube. Měsíčně by vás to vycházelo na 799 korun. No víte co, já si zapnu telefon a firmním telefon hotspot a mám to zadarmo. Takže pro mě to je, říkám, pro mě to je nesmysl, ne? Pro mě dávalo smysl za ty 400, dejme tomu. Já si vám to na konci, že máte nějakou ještě otázku, něco, co je zase jasné, ne, děkuju. Nemám. Jenom dokdy to je, kdy to má končit ten videopas, ať to má, jsem... Haló? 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 Slyšíme se? Slyšíme. Haló, slyšíme se? No, teď. Už. No, mi tady do toho kecá navigace. Ruší video, pasuješ na YouTube a na televizi? Ty odsáhle budu dělat práci. Budeš bez televize. To je úplně marný. Nařízení Evropské unie, ty vole. Tak frčte, já se jí zastavím na chvilku, mě nejde kamera druhá. Jo. Nevím proč. Počkáme, když tak na bránách, nebo nás někde chytí. No, pod bránama, počkejte, když tak chvilku. Na cestách kočárem, kdo svírá bič, ten pravdu má. To kyselý víno, jak voda v močále, někdy se kránu sladký zdá. Jen kočíš prostě nadává. Nadává na život, na líný koně, na svou pleš, na ztracenou lásku, oni jsou za náma a doženou nás, to mi věř. A tak bičem prásknul, povídá náhodou, já vím, kdo za to může. Zlomenej v pase jako na silnici růže. Tak zastav ten kočár a dej napít koni. Já viděl, kde co i kozla se modli. Jen do dneška nevím, kdo jsou to oni. Za dlouhý léta věřím jen tomu, co znám. Začíná, do ráje brána zavřená, to oni mají klíče, a jako nehlídá, úroda celá ztracená. Tak zastav ten výčep, se mi líbí, dáme si na kuráš a ty mi musíš slíbit, že prozradíš mi, kdo jsou oni. Tak zastav ten kočár a dej napít koni. Jak něco i kozla se modli. Jen do dneška nevím, kdo jsou to oni. Za dlouhý léta věřím jen tomu, co znám. Zastav ten starý kočár, ať se práší za jinýma. Já chci tu zůstat jenom mezi svýma. Jedeme v kočáře, kdo svírá bič, ten pravdu má. Tak nalej nám vína na mojí kytaře. Struny už reznou se zdá,
zastav ten kočár a dej nabít koni. Já viděl něco, i kozla se modlí, jen do dneška nevím, kdo jsou to oni. Za dlouhý léta věřím je tomu, co znám. Jednou z rána přijeli herci z Prahy k nám a řekli, hele, prý jestli kousek trávy mám, že poznají talent. A já se jevil v pohodě, že je tu konkurs na návsi v hospodě. Byla tam dáma, co spala s trpaslíkem, a tlustý chlapec, ten, který mluvil břichem, nádherná slečna, co celou šavli spolkla, porota notně znuděná. A pak jsem přišel já a moje ego nalitý svaly a taky testosteron, víš, řekli to stačí, my se ozvem, tak račte další. Většina lidí střádá svý plány na život a mezi tím jim ten život utíká mezi prsty, až bude míň práce, až bude víc peněz, až děti odrostou, až zaplatíme hypotéku, až nakoupíme všechny ty krámy, které potřebujeme, nebo až bude čas. Svět ale na nikoho nečeká a ta osoba, o který si myslíte, že jste to vy, tak ta brzo umře. Vzpomeňte si na to, až se vás zase jednou život zeptá, jestli do něčeho jdete nebo ne, a pusťte se do toho na plnej plyn. Protože krom promarněného času tady není o co přijít. Neumím vám říct, co se stane, ale jedno vím jistě. Když to neskusíte, nestane se vůbec nic. A proto žijte a riskujte všechno. Protože tohle je život a nic víc už nebude. Hezký večer, díky. Vzpomínám, já byl kluk, už je to hodně let, sen se mi zdával. Já hrál pro plnej sál a stál jsem přesně tam, co táta stával. Pak dál, jak ubíhal čas, já cestu zvolil si po níž cít. A teď tu jsem a stojím tu zas a žiju svůj sen, co směl jsem žít. A ty mě znáš a víš, že jiný už nebudu, co mám rád, chci být, co mám napsaný v osudu a co víc, si vzát, než svůj sen si žít. Nechám věc a pásy dál, neuhasí žár, co uvnitř mě pálí, ač nepřijde ten, kdybych já nežil svůj sen, co jiným jenom se zdá. Nechám věc
večer vám. Dobrý večer vám. Pani Krčmárka. Pani Krčmárka. Či tu nebola. Či tu nebola. Moja frajerka. Moja frajerka. Hej, bola, bola. Hej, bola, bola. Pri dverách stála. Pri dverách stála. Nešla tancovať. Nešla tancovať. Lebo sa bála. Lebo sa bála. Come on.